Ondřej Sokol. Já jsem se připravoval na rozhovor. Počkej. Ano. Normálně jsem zjistil, že ty jsi měl smutné dětství. Strašně. A že jsi mohl si dávat jenom jeden dílek čokolády denně. Tak ano. Jsem... A mě to tak dojalo. A kolik si můžu dát? To je celý tvoje. To jsi jako... No to já vždycky dostal celý, ale musel jsem to jako jíst postupně. Matka to hlídala vždycky. Takže já si to rozdělám. Ano. Teď už nelituji, že jsem sem přišel. To jsem rád. No ne, a mě to opravdu dojalo, že jsi byl, dokonce si plakal, když se pokazil ten celofán. Tam. No to už není, no ono to bylo v takovém hrozně hezkém jako alobalu a já jsem si ho hrozně pečlivě rozbaloval a pak jsem si ho vyhladil a dal jsem si ho do sbírky. A co jsi s nima dělal, když se takhle sbíral? Díval jsem se na ně, když jsem neměl žádnou jinou čokoládu. To vypadá, že jsem vyrůstal jako ve středověku, ale není to pravda. Vyrůstal jsi v Šumperku, to je pravda. Ne, ale tak to si, jako bys si to užil. Jsme jednou nastupovali do letadla s činoherním klubem, to si jenom pamatuju, a Marek Taclík si koupil na letišti velkou vodku a oni mu říkali, takhle velkou vodku si nemůžete jako pronést do letadla. A on říkal, to ani nemám v úmyslu. Ale jinak je to dobrý herec. Jo, on se bojí letadel. A cesta byla dlouhá. Cesta byla pro nás dlouhá, musím říct. Myslím, že Mára byl úplně v pohodě. Akorát hned jsme nastoupili, rozletěli jsme se a začalo se od Marka ozývat. Pumpa! A stavěli. Jak jsme nezastavili. Takže jste mu vysvětlili, kde je pumpa v letadle a... Ne, ne. Chápu. Ne, já jsem se krom jiného o tobě dočetl, že bys mohl vyučovat prokrastinaci, že se tak jako různě poflakuješ. No, ale to je nadání. To je nadání. Jako... A kdy to stíháš prokrastinovat? Já když jsem si vypisoval, co všechno děláš, tak mám pocit, že musíš pracovat 25 hodin denně a ještě prokrastinuješ. Ne, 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 já skutečně jako hlavně prokrastinuji. Tomu se věnuju jako hlavní činnosti. Ano. Kdyby v tom byly třeba nějaký Wimbledony, myslím si, že bych i vyhrával. Jako? Ani by nemusel používat vulgární výrazy. A to zas já u prokrastinování si občas jako nějakou tu k***u dám. Pardon, to je za kolik? Ale, tohle slovo... ale tohle se nepadá ve Wimbledonu. Ne. Ne, tam to, jsme hodný. Ta, jo, ano. Dobře, a v jiných... To je za 2000. Ve Flushing Meadow. Ve Flushing Meadow to lítá, že jo? To lítá. Na tom betonu. Ta sem, ta tam. No, no, no. Tam je ozvěna, tam ten McEnroe ještě doznívá, tam nepoznáš, kdo to řekl. No, to je jasný. A jak teda vypadá prokrastinační den? No, jak asi vypadá prokrastinační den? No, ne, jako, že nic jak... neděláš. No, ale od kdy do kdy, jestli to máš jako celodenní? No, probudíš se, uvědomíš si, co máš jako dělat a děláš cokoliv jinýho. A tebe to nedožene v nějaký okamžik, že ta prokrastinace, to máš ty, že jo, příčina, následek, že prokrastinuješ a pak už vůbec nic nestíháš. A pak strašně horečně pracuješ. No. To ty, ne, tomu se vyhejbáš, tomuhle. Ne, já jako ne, už musím říct, že já už si z toho nedělám tolik legraci, já pracuju docela. Protože já jsem dlouho o sobě tvrdil třeba, že chodím pozdě všude, což není pravda a tak poctivě jsem to tvrdil, až mi nikdo nevěřil, že někam přijdu, furt mě kontrolovali. Takže takhle jsi udělal dobrý PR. No, no, no. Dneska mi jaké volali, jestli přijdu. No hlavně si přijdeš včas, jsme volali. No. No. A přišel a jsem. A přišel, dokonce s předstihem, myslím. No, tady dneska to bylo za čokoládu. No právě. Jsme slibovali, že přijde za čokoládu. Ne, ty si toho stihnul strašně moc, co vím. Měl jsi krásná videa, si v době karantény točil. Vím, že jsi se stal věštkyní. Ano, mimo jiné. Mimo jiné. Mimo jiné. Jsi jediný člověk, který umí lidem věštit z vlastní ruky. Ano, ano, ano. Prosím tě, vypadá to na Wimbledon, nebo to poslední rozlučkové utkání na Wimbledon, nebo na tady Přátelák na Štvanicích? Mohl by si vyvěštit Báře? Ona říkala, že ještě chtěla. Jo, jo, tak já myslím... Ne, já bych se musel do toho vtělit. Ať to hlavně Bára udělá tady, si myslím. Já si taky myslím, že byl by Wimbledon. Abych radši přišel. No. Tak udělám dvě. Zase ale pozor, v tom Wimbledonu bude slušnější.
No a to mě nebaví. Jo, takhle. No jestli to máš tak, jako když prokrastinuješ? Já jsem to řekl schválně, jakože abych... jí zvednul morálku. Ne, od ní odved pozornost, že jo. Vlastně to bylo gentlemanský gesto. Protože ty si vlastně se snažil naznačit, že jako Mára hodně mluví sprostě na kurtu, tak jsem řekl, Kunda, aby to bylo na mě. To se podařilo, to se podařilo. No. Gentlemani ještě nevymřeli. Jo. Ne, tak co jsi ještě všechno stihnul během karantény? Protože vím, že jsi toho spoustu jsi říkal, že teď bude volno. Vím, že jsi třeba dopisoval film, pokud vím, ne? Ano. Krásno dvě. To jsem dopsal. Dopsal. To jsem dopsal. Jak to vypadá? Myslím, z realizací, kdy půjdem do kin, až budou teda otevření. Hele, no tak jako teď je taková ta část, která mě moc nebaví, že se schánějí peníze, takže toho já se neúčastním a prokrastinuju. Jasně. A čekám, co kamarádi se ženou. A jak jsou na tom kamarádi se scháněním? Jo, kamarádi dobrý, no. Jako, já doufám. Hele, já to fakt ty filmy, jako musím říct, že mě fakt jako téměř nic nebavilo víc než ten film. Ale fakt to budu dělat jenom jako zábavu a ne, nikdy asi to nebude jako povolání. Takže já tomu dávám volný průběh. Takže až se ženou kamarádi peníze, tak... Až se ženou peníze, já jim to natočím. Si to natočím. No já si to natočím. Za jejich peníze, ano, ideální. Ano. Dobře, sežeňte peníze, já si to natočím. No to je nabídka, co se neudne. A takže pak povoláš štáb, herce? Jo, tak musíš, ne? No, to nenapíšeš bez herců, což mě nenapadlo. To není, myslím, že spoustu starostí by to ulehčilo režisérovi. Kdyby se to točilo bez herců. Napsal bez ráno, louka, svítá. Jo? Střih. Odpoledne zapadá slunce. Třeba, víš, jakože vlastně jo. Nikdo nikde. S loutkama, jestli to nechceš hrát tady s panenkama, to by... No to bych mohl, já jsem upřímně se do těch loutek úplně zamiloval, jako fakt, to je nádherný. Děkuju. Skvělá práce. Chceš se nechat ušít? Chceš, to je hrozná věc. Já se chci hrozně. Chceš se? To je láska, která prostě nikdy neskončí. No jo, už taky trvá. Já se tak hrozně chci. Prosím tě, ty jsi říkal, teda krásno budeš točit, ale že pět filmů bys chtěl natočit v životě? A proč pět? Jako proč tam je ta pět a dost? To jsem tak jako odhad, kolik bych tak jako mohl stihnout. No. Něco tímhle tempem, kterým to dělám. Jo tak, já myslím, že něco nevíme o tvém zdravotním stavu. Ne. Tímhle tempem, kterým já to dělám, budu ten pátý točit možná ve Vávrově věku. Pozdním věku. Ano, samozřejmě, Vávra měl různé věky. Ano. Každý rok snad jiný. Říká se to hodně. Ano, tak v tom jeho pozdním věku. A to jsi tak jako řekl, no máš pět námětů, které by... Protože tohle má být krásno dvě, předcházet krásno jedna. Ne, to není to krásno dvě, nakonec je to úplně jiný film. A to je nějaká novinka, to já jsem myslel, že... Není, ale odehrává se to zase v Šumperku, protože tam jsme hrozně populární. Po prvním filmu? Po tom prvním filmu jsme tam strašně populární. Jak a... přesně jste tam populární? No, jako když nás poznají, tak musíme utíkat. No to se by to stávalo taky, ale to asi byl jiný důvod. Ne, já jsem natočil takový film, který se odehrává v mém rodném městě. A teprve na premiéře v mém rodném městě jsem zjistil, kolikrát se do toho města navezu. Jako. A některé ty postavy tam říkali věty, které nebyly prostě úplně pozitivní vůči tomu. Ale to byla umělecká, jako umělecké vyznání lásky rodnému městu. Nepochopené. Umělecké vyznání. Ano. Co třeba nepochopili Šumperáci? Pochopili úplně všechno, samozřejmě bych chtěl říct. V první řadě ano. A veškerá vina padá na moji hlavu. A co jsi špatně jako tam řekl, nebo co tam zaznělo? Ne, čeho neskali? Ne, tak je to takový, jako, ale to fakt je, já to město jako fakt miluju a čím dál tím víc, teda čím jsem starší. Ne, to je pravda. Ještě jako s tím chozením pozdě, oni si všichni zvykli, že seš vtipnej. A když řekneš něco vážného. No, ne, ale je to takový jako, já tu svoji lásku přirovnávám opravdu, jakože Morrissey má
takovou písničku Every day is like Sunday, ve který taky zpívá, že to rodné město jako někdo zapomněl vybombardovat. Takhle ty si šířil lásku k vlastnímu městu. Ne, tohle jsem neřeš. Na to si myslel. No, Jack Morris. Ano, na to si myslel, když si točil film o svém rodném městě. Ne. Tak je to, já jsem vždycky taky jako ne, každý, kdo je z malého města, nebo já nevím, jak jste na tom, odkud jste, ale samozřejmě, že chceš přece jako někam, kde jako ten život je jako větší, to je, ne? Pardon, odkud jste? No, tak to prostě tak jako, pardon, teď na tvůj reakci. Dobře, nechme Šumperka, ale zase na druhou stranu, pokud vím, tak Šumperk tě přivedl k divadlu. Pokud vím, tak tě maminka vodila do divadla. Ano, a já tam budu teď dokonce režírovat. Co pak? Co tam budu režírovat za hru? Ano. To je taková... Ne. To je Bezroucha se to jmenuje, ale je to taková komedie o divadle. Krásná. Ale hrozně se mi jako líbí, že se tam jako vrátím. Já jsem si to trochu naplánoval, že tam jako ten důchod strávím, že se tam vrátím. Mě covid přived zpátky totiž. My máme chalupu kousek nad Šumperkem a já jsem tam strávil 3 měsíce a téměř mě nebylo možné dostat zpátky do Prahy. A Šumperští to vědí, že tam budeš režírovat? Proč by to měli vědět? No ne, jestli ještě jako stále režíruješ, kdyby se to dozvěděli, víš? Ne, vědí to. Oni mě o to poprosili a tak jsem jako, mně to přišlo jako hezký, ten kus toho života jako tam vrátit. Mm-hmm. No ale tam si opravdu, tam, co pokud vím, tak maminka tě vodila do divadla, ne? Tam stala se tvoje láska k divadlu. Maminka mě vodila od malička do divadla úplně, jako tak to jsem byl asi takhle velký, jako... Já měl takovou pletenou kravatku hnědou, kterou mi koupila matka naproti v galantérii. A chodil jsem tam do divadla na hry, na který měli chodit dospělí, ale protože v Šumperku nikdo moc nechodil do divadla. To bylo zvláštní, protože jsme vždycky přišli a to představení bylo vyprodané. Jelikož se to prodalo těm podnikům, že jo, samozřejmě, a nikdo nepřišel, takže říkala, no máme vyprodáno, ale sedněte si kam chcete. A takže tam jsi začal chodit na divadla? Já jsem dlouho chtěl být herec Šumperského divadla, ne jako divadla. Já jsem chtěl takhle hrát... konkrétní. No ne, protože tam byla taková ulice, která se jmenuje Ztracená, a tam byl herecký barák. A já chodil prostě a tam ty herci seděli, třeba jako odpoledne hráli na kytary a zpívali na pavlači. A já jsem si říkal, že to je super povolání. To takhle vypadá. Ale... No, a pak jsem ve studiu kamarád viděl Jirku Lábuse, který tam měl takovej medailonek a řekl, že herci chodí jako do práce až na 10. A bylo hotovo. Jo, to ti bylo kolik, když jsi měl jasno? No to mě bylo třeba, jako bylo to určitě na základní škole. Jo, a pak jsi začal potkávat ty skuteční herce, že jo? Já vím, že jsi měl nějaké hodně takové výrazné setkání, myslím, že s Jiřinou Švorcovou. To byla první herečka z televize, kterou jsem viděl jako naživo. Na národní, třídě proti mě prostě šla žena za pultem. A já měl pocit, že vidím mimozemšťana. Jako. Matka mě musela zavírat pusu, že jo. Tak mě jako odstavovala z cesty, aby mě Jiřina nepřejela. Jo. Protože já úplně, fakt já měl normálně takhle jako klepavku, když jsem ji viděl. A nechal jsi si ji podepsat nebo tak? Ne, to jsi vůbec nebyl schopný. Ne. Řekl jsem jí, že až budu větší, vstoupím do strany. A... Ne, jenom tak... Neopakuj to, uvěřej tomu. Proč? No, a tak jako prošla kolem, tak to je. A takže, no tak pro kluka ze Šumperka takovéhle setkání, to muselo být určující. No, ano. Z menšího města. A pak si potkával další? Herce? Chodil jsi do Prahy sbírat herce? My jsme jezdili pak jako do Prahy, jako máma mi dovolila, že můžu být jako týden vždycky nemocnej, že mi napsala nevolnost a byli jsme v Praze a chodili jsme do divadel. A tam si najednou pochopil, že ty lidi z té televize, že jsou skuteční? Že jsou skuteční, no. A tím pádem byla cesta k divadlu, protože je to už pak jasný. Ne, já to fakt chtěl jako opravdu hrozně od malinka. Ty jsi nechtěl být nikdy ničím? Chtěl jsem být letec a herec.
A protože jsem se za to styděl, tak jsem si do těch papírů, co jsme museli jako vyplňovat, psal letecký mechanik a kulisák. To ti přišlo lepší, než letec a herec? No, přišlo mi to, jako, že to, protože když jsem poprvé napsal jako herec, tak mě ta pedagožka, co, jako ta soudružka, co potom rozhodovala, tak se mi vysmála před celou třídou, že to přece dokáže málo kdo. A já se, tak jsem, jako... A ty jsi v té době ještě nebyli koučové, ty jsi neviděl, že to je v hlavě? Ano, ano, ano. Takže já jenom tak pro sebe, sakra, že jo. A... Takže byl jsem malej. Bez postihu tím pádem? Ano. A radši jsem psal letecký mechanik a kulisák. No, protože jsem měl vymyšlený, že přece logicky, když budu dělat mechanika nebo kulisáka, jednou se musí někomu udělat blbě a já budu muset za ně zaskočit. V tom divadle to ještě chápu. No. Ale v tom letadle? V tom letadle to asi je těžší, zvlášť když nevidím na jedno oko. To se blbě prej pilotuje. Takže bylo jasné to divadlo. No, no, no. Ne, ono opravdu se to nedá prej bez toho oka. Jsem se ptal Šonky. Říkal, že ne. Já jsem byl totiž, a teď si na to vždycky, já furt, jako mám, furt teď přemýšlím už delší dobu, proč je mi tady tak příjemně. A já byl totiž u Carlose Vémoli nedávno taky na talk show. Mm-hmm. A on je hrozně milej, ale když začne přemýšlet o další otázce, tak se tváří, že tě chce zabít. Že sedí a najednou začne dělat. Ale to on jenom přemýšlí, co řekne dál. A já se několikrát málem jako lek. Já budu taky přemýšlet. Ano, ano. Ale já myslím, že nejsem nebezpečný. Ale mimochodem, ty jsi chodil jako malé dítko do divadla. Tebe bavilo divadlo jako malého? Tam chodit. To ti nevadilo, že hrdeš na role, na představení pro dospělé. Protože sám, jakožto člověk z činohrního klubu, si říkal, že dneska mladí nechtějí chodit do divadla. To mě zaujalo. To jsem řekl? No tak, psali to o tobě. Ne, řekl jsem, že činohrní klub začíná ztrácet mladý diváky. To jsem řekl. Jako, tam si myslím, že je potřeba jako přece jenom přemýšlet o tom, že je potřeba těm lidem nabídnout něco jiného než jistotu. A protože ty mladí jsou, já musím říct, já obdivuju jako tu mladou generaci. To, jak přemýšlej, jako fakt mi to přijde hrozně jako nadějná jako odrůda toho lidstva. Jo? Ty to se máš nějak mít dobrý, ne? Nebo tak ne. Hezky o mladý generaci nikdy jenom nemluvil. Ne, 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 fakt. Jako když ti bude 50 za rok, ty bys měl říkat ty mladý, sakra. No, no. Co bych měl říkat já? Víc nežli sakra byste měl říkat. Normálně klidně byste měl mluvit jak na US Open. Já tě, v čem spatřuješ tak nadějnou tu mladou generaci? Teda je skvělá, to je jasný, ale... Ne, tak opravdu, jako tak já, tak dětem je 20 a 16 a... Jo, ty mluvíš jako, o dětech. Ne, to nemluvím o svých dětech, musím jako obecně, tak jako mám pocit, že fakt to jde jako, nevím, jestli je to důsledek toho otevřeného světa a tím, že fakt jako už málo kdo je, může tolik zblbnout jako nás. Samozřejmě, že může. Ale mám pocit, že fakt si dělají v té hlavě hrozně jako pořádek. Sami. Takže s něčem by si s nima měnil, jo? Byl bys rád, kdybys mohl být dneska v jejich... Myslím, že bych jako byl rád, kdybych si to mohl někdy jako vrátit a dát si to třeba ještě jednou. Ano. Ale jinak myslím, že jako nikdy jsem se nechtěl vracet a říkat, i po chybách velikých, jsem si nikdy neříkal, tohle bych chtěl udělat znovu. Ono to je dobře, vlastně, nebo to je na tom nejzajímavější na tom životě, že si to člověk jako musí jako odžít i s těma chybama, ne? Jo, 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 blbě, když jenom chybuješ. No ale to není samozřejmě tvůj případ. Prosím tě, tak proč teda mladí lidi nechodí do divadla? Nebo co by se musel... Do činoherního klubu, že jo? Ne, tak jako to je, jako fakt říkám znovu, to divadlo musí přece jako nějak jako reagovat, nebo prostě nesmíte žít v přílišné jistotě. To je vždycky jako špatně. Já vždycky nejradši vzpomínám na ty projekty, u kterých jsem byl úplně jako rozklepaný a myslel jsem, že to vůbec nemůže vyjít. A jako tam, kde se jedině ve chvíli, kdy aspoň umělec podle mě se jako překročí,
tak to jsou jediný chvíle, kdy má smysl, že jako tady byl, ne? No. Jako když zopakuješ to, co umíš, tak jako... A to jsi měl kdy, že jsi byl takhle? Že jsi překračoval sám sebe? Já se překročil tolikrát. Jo? Tak kdybys něco ze svého uměleckého života jako vypíchnul, jen tak jako, nebo připomenul? Poprvé jsem se překročil v roce 2001. Ano. Ne, to už mi přijde, že po mně chceš, abych rekapituloval jako svůj život. Ne, ne. Ne, vždycky, jako vždycky, když jsem se fakt odvážil něčeho, co nebylo úplně jistý, tak zpětně si říkám, to bylo nejlepší, co jsem mohl udělat. Ano, já mě jenom zajímalo, co to bylo to, co nebylo jistý v tvém okamžiku, v tvém, z tvého pohledu, jako jestli to bylo tele, jestli to bylo tam překládání McDonaga, co to jako bylo? McDonough určitě byla jedna z těch věcí, od kterých mě všichni odrazovali. A teď... Představení osiřilý západ, máš na mysli? Samozřejmě. Asi bychom, tady, tak, ano, hodou, nevěděl někdo. Víš, to jsou mladší, oni nechodí do divadla. No, tak myslím, že jsi je urazil. Že chodíte do divadla? No, ano. No. Jo! I do činohráku! Ne! No ne, protože ty jsi teďko v činoherním klubu, v jaké funkci? Tam se to nějak měnilo úplně trošku? My jsme, Martin je teď umělecký šéf a já jsem šéf-režisér. Ano, takže kam tak posuneš ten činoherní klub, aby tam chodili mladí? Takhle, na začátek, máte tam Wi-Fi? To by možná mohlo tu návštěvnost zvýšit. Takhle, v divadle je důležitý jako si naopak pořídit rušičku Wi-Fi. Ano. Si jinak diváky ztratíš, protože se dokážou pobavit jinak během toho představení. No, že chtějí sdílet. Jsem v divadle. Jo, to je hrozný, no, tohle, jako viď? No. Jakože takový to, když lidi žijou skutečně jenom na displeji svého telefonu. A ty to děláš taky, ne? Nebo neděláš? Ty máš hodně sledujících, ty jsi hodně aktivní na sociálních sítích. To jsem, ale nesnáším, když něco prožívám, tak naopak nesnáším to dokumentovat. Že mám pocit, že to jako nestíhám zažít. Takže většinu hezkých věcí, které jsem zažil, nemám zdokumentovat. Težko. A co bys chtěl mít zdokumentovaný? Všechno. Třeba? Třeba všechno. No něco máš, já jsem koukal, že tam máš spoustu příspěvků. Jo, takhle na Instagramu, jako co mám... Tam máš furt něco. Já vlastně polovina mýho života je tím, že sleduju tu Instagram. Než to nakoukám, tak já nemám čas žít. Je, to je hezký, když se člověk jako baví živě, že jo, s polovinou svých sledujících. Kdo je ten druhej? No. Tvoje sestra? Ano. No tak perfektní, tak děkuju vaší rodině. Ne, ale říkal jsem, že jsi se tam našel, ne? Že to by muselo hodně bavit přesně tyhleto hrát si na věštkyni a na další. Jo, tak jako já jsem vlastně spoustu takových těch, jako vlastně jsem zjistil, že ten Instagram je pro mě ideální platforma se tak jako vyblbnout tímhletím směrem a úplně odpadá takový to, protože dřív, jako když jsme dělali tyhle ty sketch show, tak aby to bylo v televizi, tak musíš projít šíleným soukolím schvalování a producentských takových těch. A vlastně si říkám, teď to jde vyrobit absolutně jako jednoduše a to, co chci říct, řeknu a svoje lidi si to najde. A když jsi tam dával ten příspěvek z Londýna, kde jsi tam točil panoráma Londýna a svého hotelového pokoje? Jo, když jsem Niky požádal o ruku. No! A to bylo vážně? Tak to máš, to bylo vážně, no. No to je krásný, gratuluji. Už to proběhlo? Hele, my jsme si vymysleli, že ve Vegas je totiž takovej drive-in, jako na oddávání. Já to... Jako známe z těch... Ano, je to teda taková jako zatáčka. Je to vedle tý Little White Chapel, kde se bral Ross s Rachel v Přátelích. Ano. Tak je taková normálně jako zatáčka, kde si, je tam ta půjčovna těch kostýmů. Ty si tam půjčíš ten kostým, je tam chlápek, od kterýmu zaplatíš, sedneš si do takového kabria, on vyjede dovnitř a tam se z okýnka vykloní ten pán, jenom si veme ty doklady a ani nevystupuješ a vrátí ti to a už seš oddaný. A mně se to tak strašně líbilo, že jsme se jako dohodli, že to uděláme takhle, no a zavřeli celý svět, takže zatím čekáme. Ano. No. Tak to je krásný a ještě by jiná? Nebo bude jenom Las Vegaská svatba? Platí. Platí to i tady? No. Ty si myslíš, že to neplatí? Vzal jsi si někdy někoho ve Vegas a máš pocit, že to neplatí? Nevzal jsem si nikoho ve Vegas. Bral jsem si jenom tady a to platilo. Já to platil, ale... Ale já jsem měl pocit, že to neplatí všude, takže platí to platí tady. Platí to všude? Takže, no,
A nebudou postrát, jako že by maminka nebo tak chtěla? Ne. To se streamuje na internetu. Rovnou. To se streamuje na internetu. No. Když jim to dovolíš, tak to tam rovnou, kdo chce, tak to může vidět. Takže seděj doma jako v covidu a sledují, jak jsi se oženil. Ano, ale tak moje matka by stejně nejela. Jako. Ona vždycky řekne D1, no to. No. Vůbec nevím, kdybych dojela do Prahy. Jo, no. Takhle, ale ještě do Las Vegas, to je jistý. No jaký to měl ohlas, tvoje video z Londýna, když tomu tak budem říkat? Jako když jsem požádal Nicky o ruku. A když jsi požádal Nicky o ruku? Za mě dobrý. Jaký chceš jako ohlas? Jako myslíš, že jsem sledoval, tak jsou s tím lidi spokojený, jestli ne, já to zruším, jo? Nebo no tak počet lajků mě zajímal. Lajky taky dobrý. Lajky byly no, dobrý. No, jako dobrý. Já jsem to fakt jako, to bylo takový, že jsem chtěl to tam dát. U některých příspěvků to fakt nesleduju, jestli se to setkalo s pozitivním ohlasem. Ne, nechybí. Tak svatba je teda odložená do otevření hranic? Ano, ano. A pak proběhne svatba? No, tak jestli to nám to vydrží, tak jako... Nebo objednávej si panenku. A já už jí mohl mít 2 roky teď objednanou. Jako. Vy jste spolu 2 roky? My jsme spolu 4 roky, ale jakože 4. Od toho... Od té žádnosti v ruku už to bude pomalu 2 roky. Je to tak. Jo, jo. Rozumím, tam je nějaký věkový rozdíl, myslím, větší než tak velký, že to lidi můžou řešit. Někteří lidi by to třeba náhodou mohli řešit. Co máš pocit, že je jako věkový rozdíl, který by někdo mohl řešit? Ne, řekni prostě číslo, mě to zajímá. 20? 20 let ti přijde hodně už, jako? Jako blbý 25? Ti to přijde? To ti přijde blbý, jo? Ne, blbý, pozor. No, prostě tak, že jenom závidíš, nebo co? Hele, a kde se dají najít takhle mladý holky? Hele, člověče, to je jako s tou prokrastinací. To je nadání. To znamená, co k tomu potřebuju? K té prokrastinaci to chápu, ale... Potřebuješ k tomu asi štěstí. Ano. No a pak... Já fakt nevěřím tomu, jestli se mě zeptal, kde se dají najít takovýhle... Takhle mladý holky, abych ti nezáviděl, rozumíš? Když mi tady obviňuješ to, že ti závidím, že máš mladší partnerku o tolik... Neží jenom tady, jdi ven, jako pozdrav někoho, jo? Komunikuj, prostě, ono to přijde. To jsem potřeba slyšet, no, to jsem slyšel. Prosím mě, ještě mi řekni, a co děti? Ty máš, jsi říkal, kolik? 25, no, kolik je dětem? Já myslím, 25 dětí. Ne. 20. Vím, že jsi velmi pracovitý. 20 ale... a 16. 20 a 16. A co říkají na budoucí paní Sokolovou? Máš pocit, jako, že je moc mladá, jo? Já vůbec nemám pocit, že je moc mladá. Já kdybych měl 75 letou paní, tak bych chvíli čekal, než jim jí představím. Zas bych nemohl tak dlouho, to je jasné. No pravda je, že ty jsi vlastně optimista, co se tohoto týče. Já vím, že jsi někdy, a to se mi strašně líbilo, že zažíváš okamžiky štěstí. Já třeba začal vařit v covidu. No. Tak jako normálně nebo plíst vaření? Ne, normálně jako... Ne, normálně vařit a já mám prostě, já mám skutečně... To až Niky odhalila, že já mám opravdu trochu jako Aspergera. Já třeba jako neuvařím nic, co není přesně podle receptu. No počkej, Bára taky vaří podle receptu. Já vím, ale má k němu poměrně liberální vztah. Ale já, když naopak Niky se nepodívá a dá tam něco jako od voka, tak mám... Třeba méně cukru nebo tak? No, třeba méně cukru, tak já mám normálně jako, že se to dělá znova. Celý vyhodit? Ne, tam to není to správně. Proč jsi se nepodívala, kolik tam toho má bej? A Niky jí nebo říká, objednáme si něco, miláčku? Ne, právě, že docela jako jíme doma. No. Ale to je na každýho věc, samozřejmě. Myslím si, že to neukazuje to, jak je ten vztah kvalitní, jo, a vůbec prostě. Ondřej Sokol! No, vypadá to, že to je všechno, ale není to všechno, ještě zůstaň sedět klidně. Já když tady poprosím o mikrofon, vyšla nedávno deska a protože se nedá koncertovat, tak jsme říkali, že bychom mohli udělat koncertní premiéru zde. Já pozvu na pódium Tomáše Kluse.